Přátelé, já si vás dovolím přivítat na poslední letošní přednášce z cyklu Architekt v praxi. A tady k tomu jako mystickému příšeři, jo, nějaké vysvětlení. Na fakultě se vyměňuje tuším pojistková skříň a snažili jsme se tu výměnu situovat do nějaké jiné doby, ale nepodařilo se nám to. A měla by to být výměna, která proběhne rychle. Tak zkusíme pár minut počkat, pak by měla elektřina znovu se rozběhnout a pak bych předal slovo našemu dnešnímu hostu, kterým je pan architekt Marek Janštěpán. Já ho představím, ale zkusím si to představení nechat až na ten moment, kdy nám zase začne svítit světlo. Kdyby náhodou nezačalo svítit v nějaké rozumné časové lhůtě, tak ho představím stejně a zkusili bychom pak třeba nějak romanticky improvizovat bez světla. Ale tak. Jo, a dokonce pan architekt je tak dobře připraven, že může přednášet aspoň chvilku bez světla. Prosím o trpělivost. Vás ještě jednou všechny a děkuji vám za tuto velmi hojnou čas. Přestože už za týden budou Vánoce a vy už určitě jste jinak chtěli strojit stromeček. Naším dnešním hostem je pan architekt Marek Jan Štěpán. Pár slov o něm. Marek Štěpán se narodil ve Fridku Místku v roce 1967. Studoval na fakultě architektury zde na přelomu 80. a 90. let architekturu. Po různých jako peripetích založil se svou manželkou studio Atelier Štěpán, které má velmi bohaté portfolio projektů a realizací. A takovým, jako, čím řekl bych, co čím vyniká, tak to jsou realizace sakrální stavby, jako jsou kostely, kaple a podobně, a o nich bude pan architekt také dneska především hovořit. Jinak pan architekt Štěpán na této fakultě také působil určité období jako asistent profesora Kolečka, v době, kdy tady působil profesor Koleček. A taky působil jako poradce, a teď nevím, jestli tu funkci řeknu správně, jo, za prezidenta Klause. Působil jako poradce kanceláře prezidenta republiky pro architekturu a má poznamenal svými projekty i podobu Pražského hradu. Takže akorát to jsou ty prostory, kam se asi normální termín nedostane, pokud není členem skupiny z toho ven a nemá recept na to, jak proniknout na Pražský hrad přes všechny ty jako bariéry, které se tam postupně v současné době budují. Takže vítám našeho dnešního hosta a předávám slovo. Děkuji. Já taky děkuju za pozvání a za vaši hojnou účast, která mě překvapila. A taky jsem se rád ocitl samozřejmě ve společnosti tady těch jako dalších architektů v praxi, která je moc pěkná. A já vlastně, jak je tady to šero, já doufám, že to není, která jako nějak nesouvisí se mnou, jo, ale vlastně bych začal opravdu tím návratem vlastně do doby mého studia na fakultě architektury tady v Brně, na které jsem končil v roce 1991. A vlastně tady v téhle a v té vedlejší místnosti my jsme zrovna měli vlastně v tom období revoluce a rok potom takovou jako místnost, kde se dělali mejdany, takže tady to jako vlastně dobře znám, akorát jiným uspořádáním. To, jako čím bych chtěl začít, je právě vlastně tou dobou před tím rokem 89,
a když jsem jako studoval a takovým jako obrazem, možná to někteří znáte, jo, Platonovy jeskyně. A to je vlastně takový jako filozofický obraz jeskyně, kde jsou vlastně vězni od narození připoutání jako ke zdi a jsou připoutání řetězy tak, že můžou se dívat jenom jedním směrem, jo, před sebe. Nemůžou vidět ani jako sami sebe, ani jeden druhého, jo? Vlastně dívají se pouze jako dopředu na to zem. A Platon vlastně rozvíjí tu Sokratovu úvahu a vlastně za ní má je pak jako vynázeč a za to zdí oheň a tam chodí lidi s předměty. Jo? A ty předměty vrhají ohně stín na tu zeď. Takže pro ně vlastně to, co vidí, ty stíny, jsou obraz vlastně naprosto reálného světa. Takhle si představují reálný svět. A jeden z těch vězňů na jednu chvíli vlastně je osvobozen, odpoután a donucen vlastně se podívat, vlastně, nebo jako on vlastně asi i chtěl se na druhou stranu do toho ohně. A samozřejmě v tu chvíli jakoby oslepne, nebo skoro oslepne, protože nevidí, jo? Nikdy neviděl vlastně živý světlo, takže jako je zaslepený tím, vlastně, co vidí. A po nějaké chvíli jako uvidí ty předměty, které tam ty lidi nosí. Jo? A pak jako následně zase jako je odveden až na denní světlo, kde zase jako probíhá to stejný. A vidí najednou jako nejdříve ten barevný svět v odrazech jako od vodní hladiny, protože jako nepřijdou reálné ty věci. A pak nakonec vidí vlastně ty reální předměty. Samozřejmě je z toho úplně ohromen, že vlastně ten jeho svět a tenhle svět jsou úplně jiný. Jakože, ale vlastně pochopí, že tohle je ten reálný svět, ne to, co vlastně od narození viděl. A najednou se před ním otvírá obrovský jako množství jako zážitků, ideí, jo, a najednou je úplně jinde. A je to tak jako předobraz právě Platonův vlastně toho našeho vnitřního světa. A já vlastně v té době vlastně jsem si trošku tak připadal, protože na naší škole tehdy měl přednášku maďarský architekt Imre Makovec, což byla taková jako hvězda tehdejší. A ten vlastně mimo jiné říkal, že práce je pro něj modlitbou. Jo. A vlastně v tom prostředí vědeckého ateismu najednou to bylo jako zjevení. No. A takže jako mě umožnil tak jako ten výstup jako z té jeskyně. No a takže to je jenom tak jako drobná vstupka, taková, když tady máme takový pěkný příšeří na začátku. A samozřejmě jako potom, když Platon pokračuje, když se ten vězeň jako vrátí a snaží se tím svým spoluvězním říct, hele, tam venku je jako nějaký úplně reálný svět jako ideí jako úplně jiné než tady, tak oni mu samozřejmě nevěří, že to je blbost ještě k tomu. On když se tam vrátí, tak nerozezná, že jako je zvyklý na denní světlo, to šero vůbec nevidí, tak si jako začnou říkat, hele, to je tam venku, to už je nebezpečný, jo? To jako tam ani nepůjde. Takže to je vlastně takový jako můj vstup vlastně do toho světa ideí, který jsem později našel vlastně to přirovnání u Platona. A já jsem možná pochopil, že teď už možná jde elektrika, nebo ještě ne. V té době vlastně my jsme dělali takové různé experimenty. Dneska se tomu musím říká, nebo v dobově se tomu říká různě. Jo. Tehdy to byly třeba plenéry, dneska to jsou, nebo předtím to byly pak zase workshopy, dneska myslím coworking, nebo netuším, jak se to dneska nazývá. A vlastně začali jsme dělat takové různé jako věci v krajině, ať už to bylo u čerstvě napuštěných jezer na Pálavě, vlastně ty Mušovská jezera, které vyplouvaly nádherný kusy dřeva,
že z toho tak jako sochy anebo různé věci na chalupě v Beskydech, kde jsme stavili takový něco, co dělá třeba dneska Martin Rajnič, ale v menším, tak jako jakýsi objekty vlastně ze dřeva. Takže to je taková vzpomínka a úvod s Platónovou jeskyní. Takže a já teď na dnešek mám připravený právě spousty obrázků. Vidíme. A všechny jsou o kostelech, protože ty ostatní domy si myslím, že jsou třeba některé povedené, některé ne. Ale můžete se o nich třeba dočíst, ať už jako tady, nebo na Ark Daily, nebo prostě můžete se o ně podívat. O těch kostelích jako je to vlastně velmi omezená jako část staveb, který se spíše nestaví, než staví. Takže na dnešek jsem si připravil vlastně ty sakrální stavby. No a využiju možná ještě trošku té chvilky, jestli v této oblasti by je něco, jako, co vás tak jako trošku zajímá více, nebo kam to namíří, tak mi když tak řekněte. Jo, jakože třeba od vlastně jak vzniká ten záměr, nebo vlastně jak se navrhuje, nebo jak se zhánějí peníze, nebo jak vlastně to ukončuje, jak se dělá umění, jo. Tak vlastně těch témat je asi spousta, kterým bychom se mohli zabývat, jo, ale tak jako záleží možná i trošku na vás, co od toho čekáte. Přátelé, zkusme, jo, teď je takový výjimečný den, jo, před vámi, kdy se dějí zázraky, ten čas, tak dnes bude výjimečné to, že bude diskuse před přednáškou. To bychom potom taky mohli, jo, zase, ať využijeme té energie, která je tady nakupulovaná. Když teda nás všemocný elektrikář, tak to musí. Prosím. Romantický to asi nepřišlo. Dostal jsem se kvůli asi svému světonázoru, že vlastně jako jsem odmala vychovávaný jako katolický křesťan. A takže k těm kostelům mám blízko, jo. A pak jako, ať samozřejmě prostě v tom období, nevím, puberty a vysoké škole to bylo trošku jako jiný všechno, už asi normální, tak jsem se k tomu tak nějak jako vrátil a přišlo mi to úplně logicky, zajímalo mě to vlastně už jako tou dobou, jako kdy končil ten vědecký ateismus, jo. A výjimečný je to časově, že vlastně nevzniká tak často třeba kostel jako rodinný dům, ale myslím si, že ten přístup jako architekti ke kostelu a k rodinnému domu má, asi by měl mít každý úplně stejný, jo, že to je vlastně o spíše etice toho navrhování nebo toho přístupu jako k práci. Netradiční. To je parketa. To je samozřejmě netradiční. Jo, já si myslím, že i moderní, až i vlastně některá modernistická architektura může vycházet z tradičních kořenů. A já si myslím, že ty tradiční kořeny tam rozhodně jako mám a že jsou vystupovatelné. A pak, když je tam něco netradičního, tak možná je to třeba zrovna forma, na kterou třeba nejsou lidi zvyklí. No, tak jsem to myslel. Jo. Ale vlastně vnímám tam jako velký kořeny v
tradici, vlastně, bych pravdu řekl, že jako já se necítím jako modernistou, jo. Že se cítím spíše konzervativcem, ale mám rád vlastně jakoby to soudobí tvaroslovy, že to konzervativní tam nějak jako vždycky prosákne. Jo. I to historické prostředí, jakože mi je mi blízké. Když teda děláte ty úpravy sakrálních prostorů, na které lidi nejsou zvyklí, tak přece když se žádá, aby se ten prostor mohl nějak předělat, upravit, tak poslední slovo má biskup, pokud dobře vím, u těch katolických prostorů. A to jste dosud narazil jenom na rozumné biskupy, kteří by to zvládali překousnout tady ty netradiční přístupy, nebo jak se vám daří je přesvědčit? Jo, jako ty pravomoce, jako když popíšu, tak jsou takové, že když se staví nebo upravuje kostel, tak je to věc dané farnosti, jo, za kterou, což je právní subjekt, je to farnost, a za kterou odpovídá její jako farář nebo administrátor. Jo. To znamená, že to hlavní slovo, nebo hlavní zodpovědnost má tenhle ten, dejme tomu, farář. Jo. Ten má k sobě farní radu, což jsou jako lidi nějakým způsobem, jako, kteří mají do toho nějaký vhled a ti mu radí, jo, s tím. Na biskupství se to dostává až jako instance, která s tím má větší zkušenost a tak jako dívá se na to, jestli tam jsou třeba nějaké excesy i třeba provozní, praktické, ale samozřejmě i liturgické, jo, takže, ale většinou biskup má pak poradní orgán, což je liturgická nebo umělecká komise, a jejíž názor třeba 99% respektuje. Takže, a tam třeba jsou umělci, architekti, nebo já nevím, liturgové, lidé poměrně vzdělaní, takže není to tak, že by ti biskupové byli úplně proti tomu, ale většinový názor, což odráží názor společnosti, je samozřejmě velmi jako to, co vidím, to se mi líbí, jo, jako kostel prostě má vypadat, jako že tady je věž a tady je prostě loď a tam je někde jako závěr, jo, a takhle to viděla moje babička, prababička, takže to, na co jsou zvyklí, takže odráží ten většinový názor, to je stejně jako v celé společnosti. Třeba přece, když ten farář je už rozhodnutý jít s tím netradičním přístupem, a pak biskup prostě řekne, to se mi nelíbí, babička, co říká, že kostel má vypadat takhle, a ne, tak stává se vám to nebo a snažíte se s tím nějak bojovat, jako osobní zkusky s biskupem. Já si myslím, že jako to, jak kostel vypadá, většinou není na osobní zkusku s biskupem. Že to je fakt jako o přesvědčení těch lidí, kteří ho chtějí, aby ho chtěli takhle. Jo. Pak, když ta vůle tam je veliká, tak i ten biskup jako řekne jasně, jako je to všechno v pořádku. Jo. Ale samozřejmě ta debata mezi, já nevím, těmi úplnými konzervativci, jako těmi, kteří se vracejí do baroka, a těmi, kteří vlastně chtějí jako novou liturgii, která už tady funguje třeba 40 let, nebo skoro 100 let, vlastně dá se říct, tak ta debata pořád je a ty možnosti fakt je víc. Je pravda, že ta potřeba vlastně nějakého moderního tvarosloví v těch sakrálních stavbách u nás moc není. Jo, že jako Morava je velmi konzervativní, Čechy taky. A naštěstí ta Morava ještě více jako inklinuje k Rakousku, ty Čechy spíše k Německu. Takže jako je tam taková jakási větší
větší provázanost na tradice. Jo. Německo je, to Německo a pražský jako okruh je více abstrahuje, jo. Vlastně má to velkou podporu spíše v intelektuálních kruzích, ne jako vlastně v široký jako vrstvě věřících. A samozřejmě to Německo má takovou tu snahu čistit, jo, jako, což vyplývá vlastně z toho obrazoborectví a luteránství spíše. Jo. Jako, že ty, ale ty tendence tady všechny jsou. Jo. Nemyslím si, že prostě nějaká, jako, kdyby biskup řekl takhle, jako, je to úplně špatně. Samozřejmě má tam jako tu poslední jako podpis nebo razítko, ale není to osoba, která by si myslím něco jako vybrzdila. A to se myslím, že se potkal s těmi biskupy jako ve většině diecézy tady. No. Funguje spolupráce s umělci? Přizvete vy, nebo děláte třeba tu školu? S umělci je to těžké. Jako, s tím je to ještě horší než architekt. My jsme třeba jeden školní ateliér tady dělali kostel. Jo? A já jsem vlastně chtěl, aby to bylo právě i ve spolupráci třeba už jako na té škole s umělci, takže jako jsme se obrátili na FABu a na vlastně ateliér Petra Kvíčaly a vlastně ty jako jedna parta odsáď a jedna jako vodník, vždycky jedna ku jedné, jako že se vlastně to zkoušelo. Nicméně výsledek byl, nebyl dobrý, protože najednou jako ti umělci vlastně ztratili schopnost být umělci a nalezli v sobě schopnost být architekty. Takže najednou jako, že vlastně to celý ten barák začali překopávat místo toho, co si zase představuje architekt, že by vlastně to umění tam nějak jako mělo figurovat nějakým způsobem. Jo. Takže není to většinou jednoduchý, ale samozřejmě jsou lidi, kteří mají obrovskou citlivost jako mezi umělci a vlastně nadání zhora dané, jako tak to vytnout prostě a je to všechno správně. A což se stalo třeba, já nevím, v tom kostele, co jsme stavili v Ostravě, kdy já jsem byl bezradný zase, jako, že jsme se dostali do situace, ty přišli farníci a řekli, no pane architekte, kde je to umění? No? A tam tak jako já mám takové zkušenosti, jako, že ne vždycky jako vím, jako, že, co je dobře, ale tak myslím si, že by to mohl vědět třeba, to byl ředitelem Národní galerie Milan Knížák, myslím si, že by on by to mohl vědět, tak zavolám. No. Ale jsem zavolal jako Knížákovi a jsem se ptal, jako, vysvětlil jsem mu situaci, jakože prostě v Ostravě je nový kostel, prostě potřebujeme obrovský, mimo jiné obrovský 7-metrový plátno a tak dále. A on mě třeba doporučil tři poměrně mladý, nebo úplně mladý autory, s nichž každý měl vztah jako v té Ostravě nějaký. A první, který mě zvedl telefon, byl Kuba Španinel a ten to nakonec všechno udělal. A tam je zajímavý, že on jako v té době jako s vírou neměl společně vůbec nic, ale jako, že to byl typický bohem, jo. Bylo, že většinou třeba na 3 měsíce ztratil telefon a že uběhl Dráčanek, jo. Ale jakože zval to výborně, jo. Jako ten cit tam jako a to nadání tam prostě je. Stejný případ třeba teď děláme kostel v Sazovicích a vlastně takovou nějakou shodou jsme si řekli, že prostě to by to krásně mohl zvládnout Vladimír Koukolia, což je zase na profesor na Pražské akademii. A zase jo, stejný případ jako
jako ten cit, co se tam je, vlastně přesně věděl, jako, co má dělat. Trošku delší čas na to potřebuje, jo, ale jako u toho umění prostě člověk s tím musí počítat. No. To není jako, jak když přijede do grafického studia a za týden je hotová, já nevím, nějaký reklamní materiál. Takže s těmi umělci ano, ale není to jednoduché. Takže myslím si, že kam jinam než do kostela by to umění patřilo. A dobrý na tom je, že ten sakrální prostor nesnese jako v tom umění nějaké lhaní, no, jako, nebo nějaké forky, protože že pak už jako dojde fakt jako do nalámení chleba a už se tam musí to téma udělat jako opravdu. Myslím, že musí být vždycky vážný, ale fakt jako opravdu. Prostě když se vynese nějaká blbost, tak jako nějaký fontánky energii, tak prostě může jít se. Jo, to jste mě možná pomohl formulovat tu otázku, tady tou poslední větou, protože já když navštívím nějaký z vašich interiérů, tak možná nějaká profesní jako deformace, že okamžitě jako přeskočím ten prostor a jdu k tomu detailu nebo jdu k těm materiálům, že používáte takový to troj slovím od Vitruvia, že vy jako nepoužíváte ty nepravdivé materiály nebo takovýhle, že jestli byste byl schopný použít dřevo, třísku nebo sádro, karton nebo takovýhle, jestli to asi to nejsou pro vás pravdivé materiály, takže nima si nemáte ani vztah. A to otázka. Jako já je nepoužívám teda, jo, ale... Jako ta příroda, tak si tím postulu z toho řemesla a tu pravdu z toho materiálu, nebo tady ty věci, co umí to zemustnáct, tu trvalost a pevnost a... Ale na druhou stranu, že já používám jak přesně ty materiály, které jste jmenoval, jakože vlastně jsou klidně cihla, umívka, dneska jmenovaný beton, že jo, často, ale zároveň jako cítím, že jako ta doba se někam posouvá a mě spíš vadí ty materiály, když jsou třeba zdraví nebezpečný nebo jedovatý, jo, nebo nějaký blbý, jo. Že prostě sádro karton samozřejmě jako se dneska používá, asi bych ho jako v určité situaci taky použil, jo, nebo ale asi bych jim nedělal křížovou chodbu jako v klášteře. To asi ne. Ale třeba u toho Pousna je jako zajímavý, že on má jako ten krásný cit pro tvár a proporce, ale jak dělal jako ty luxusní butiky, tak vlastně v tom Novém Dvoře udělal vlastně jako tou stejnou technologii těch butiků klášter, jo, že je to prostě minimalistický, je to zajímavý, hezký, ale asi to jako nevydrží dlouho. To jsou trapezka. Tak ti vydrží možná díl než ten klášter. Prosím? To jsou taky katolíci. Já si myslím, že už je tam trošku praská, jo, že tam taky jako, nebo už tam jako mezi jako klasický problém klášterů, že jo, chrápající, nechrápající, jo. Takže už tam jsou ty přepážky, jo, to tam jako je vlastně ty krásně vestavěny kostky, už jsou trošku jiná, jo. A už to tam jde, ne, taky. Ale je to hezký, jo. No my jsme ještě jako s tím uměním dělali jeden kostel Hrabové, to je vlastně rekonstrukce gotického, nebo rekonstrukce vědecká, rekonstrukce, protože zhořel. On v roce někdy 2002 vyhořel, je kostel, dá se říct, gotický, když jako v Hrabové byla gotika třeba o 300 let později než ve Itálii. Jo. Takže někdy třeba konec 15. století, 16, možná 16. A tak jsme se dohodli, že se udělá vědecká rekonstrukce, ale ten vnitřek bude, jak kdyby vlastně ti lidi tehdy znali dnešní technologie materiály, jo, takže se bude svítit elektrikou, jo,
bude se řezat třeba lejdrem, jo? Prostě cokoliv dneska, ale jako v tom jejich jako vnímání. Takže i to nasvícení nakonec bylo sice elektriku, ale bylo jako takový jako bodový, takový jako jak měli ty louče, tak vlastně tam byly takový ty jako světelné fleky, nebylo takový prostě nasvícení kompletní, nebo tam ještě furt je. No a tam taky, jako tam vlastně nakonec skončil takový otvíravý oltář, inspirovaný zase gotikou, akurát na té přední straně fraktální řezba pruhů, což je symbol svaté Kateřiny, na kterém bylo umučeno, takže má kruh, jo, a takže tam samý kruhy tak jsou. Když se to otevře, tak tam je oltářní triptych ze života svaté Kateřiny. No a to maloval tady vlastně brněnský malíř Renda Vlasák, zase inspirovaný trošku gotikou, tam je takový není prostor vůbec, jsou tam ty postavy tak nějak jako zajímavě, ale jako zase soudobě, ale jako je to hodně barevný. No a když jsme to instalovali, tak přišla farnice, která se jmenuje, já to nekecám, Chlupata, a říká, ta modrá je moc modrá. A jsme říkali, A 5 minut přišel farář a říká, ta modrá je moc modrá. Zavřeli ten oltář, jo, už ho nikdy neotevřeli. A takže tam je oltářní triptych, který možná spatří světlo světa až jako, když tam bude vnučka paní Kupaté. Ale jako ten příběh má pak pokračování, protože Renda Vlasák pak vlastně si dodělával na akademii restaurování. Jo. A normálně tam jako něco dělali v ateliéru a vyprávěli si u toho příhody ze života. A najednou tam bylo jako, tak nějak někdo jako z jeho spolužáků tam měl hlášku, ty prosím tě, nech toho, ty jsi však ta Chlupatá z Hrabové. A jsem říkal, pozor, to je ale můj příběh. Takže vlastně se to jako proláklo už potom jako v tom světě jako mezi umělci, jako, že Chlupatá byl, je teď jako už pojem. No tak takhle taky může skončit umění. Jakože že vlastně chráněný před UV záření. Jestli teda si můžu jako nezávislý aktér potvrdit tuto historku. Já jsem v té Hrabové se byl podívat někdy před asi 4 lety. Prováděla mě tam zřejmě tady tato paní. Nevěděl. A nepředstavovala se, nebo tak to nevím, že se tak zvolilo. Ale každopádně je pravda, že oni se za ten oltář stydí, mají ho zavřený a teprve na mé důrazné naléhání a jsem teda musel zdůraznit různé svoje akademické hodnosti a opravdu chci vidět, protože je to nezbytné pro další jako vývoj vědy v této zemi. Tak ostýchavě ten oltář rozevřela a omlouvala se za to, že teda oni to nechtěli, ale že jim to tam tak jako umělci udělali, ale že jako, jo, abych to jim to teda jako odpustil. Je to pravda, co říkám. Takže... Je možná jako ne disku, ale jako padá. No. Já si myslím, že za vším hledejte ženy. To připadne, že ne vždy si dám to umělce můžete vybrat, nebo jak jsme byli v tom piaristickém prostoru Britomyšli, tak ta cítlerová věc, to tam myslím, že třeba jako k vaší tvorbě nesluší, nebo je to váš Alekka, který tam je? To je jako, to jsem nám chtěl. Jo. V Litomyšli to bylo tak, že... Když ostatní věci vidí tak jako docela senzitivní nacházení s tím, tak najednou tady tahle Zimlerová věc tam připadne hodně radikální. Možná jako s věkem jako se radikalizují.
Tam jako od začátku jsme nevěděli, co s tím kostelem, jo. Tam je nějaký kostel, který jako padá skoro, nebo ještě nepadal, jako minimálně omítky. Bylo tam jako asi 15 cm mrtvých holubů. V té části, kde nebyli, parkovali památkáři svý auta, jo. Teď jsem se ptal jako na biskupství a na farnosti, chcete ten kostel? Říkal, no ani moc ne. On totiž jako byl zestátněný jako někdy v roce 67, takže vlastně byl svěřený státu a do péče památkovým ústavu. A prostě byl v nějakém stavu a tak jako že ho nikdo nechtěl, tak jsme říkali, co teď s tím, jako, že uděláme tady nějakou po vzoru třeba Ruska, nějaký muzeum nebo něco, tak jsem říkal, asi jako to není dobrý, že ten sakrální charakter by to si to mělo zachovat, i když jako třeba nějaký nový funkce by tam byly fajn, aby to úplně neumřelo. A tak vlastně jsme hledali, pak jsme našli to muzeum hradecké diecéze, že by se tam odehrálo, vlastně, že to je baroko v baroku na Emporách, nějak jako vyhlídková terasa, vlastně nějaký funkce, které by se tam jako začaly míchat a tím by to vytvořilo ten život. Ale současně s tím jako starým uměním, že se nám jako pořád chtěl jako něco nového. A našli jsme vlastně v té klenbě v křížení, že tam byla freska morové skály, ale jenom zmínku, jako v archivu asi, to je 400 metrů čtverečních, ta kopule, a asi jako 6 metrů čtverečních se dochovalo, čili jako nic, jo, že vlastně ani nebylo možné zjistit, co tam bylo. A tak vlastně ten první, jako první dojem byl, že vlastně se obnoví nějaká moderní freska, a takže po debatě s Litomyšlskými jsme se spíš přiklonili k abstraktní, a ta první moje návštěva byla jako směrem k Sýkorovi, který vlastně tam jako navrhl takový ty jako vlnovky, jo, nějaký. A což bylo docela dobrý, ale takový jako hodně citlivý k tomu prostoru, že vlastně člověk, který by tam přišel, si to možná ani nevšimne, jo. A navíc Sýkora asi, já nevím, za 4 měsíce zemřel, takže to bylo jako pak přestalo jako aktuální. Pak jsem se obrátil na Kolíbala, který má také jako poměrně velkorysý myšlení, a toho jsem navštívil doma. Nicméně jeho autokratická domácnost mě vůbec nepřesvědčila o tom, že zrovna on jako dokáže něco udělat do kostela, jo? Že vlastně on je fakt jako diktátor. Jo? A pak až teprve Václava Cíglera v jeho pražském ateliéru, a tam to úplně jako najednou zapadlo, že on jako mluvil vlastně v takovým jako v té duchovní rovině naprosto jako věcně. No a já totiž jako v tom svém původním návrhu se tam měl zavěšený Foucaultovo divadlo, jo. A takže když on jako přišel s tím skleněným sloupem nebo světelným sloupem, tak mi to přišlo fajn. A ještě k tomu jako ta kruhová plocha dole, že Ali Prandi, což je architekt toho kostela, měl obrovský vztah k válcům a kruhům, jo, že tam jako je asi těch kruhů v tom kostele 8. Takže Cíhler vlastně jako se mi tam zdá dobrý. A já nevím, jestli jste to někdo viděli, když na to zasvítí slunko. Tam jsou právě nějaký masivní lasery. Jo, no, ale jakože lasery to s tím sloupem nic neudělají, ale když na něho zasvítí slunce, tak ani nemusí. Jo. A tak to rozkládá světlo na krásnou duhu, jo. Jakože tam je pak třeba 3 metry krát 2 metry rozklad světla úplně nejsítějších barev, co znáte. Jo. Když na to zasvítíte reflektorem, tak to nedělá nic, jo. Jakože to je takový nějaký, jako, nějaká sranda, ale dělá to nádhernou duhu a je to fajn, no, je to fajn. Takže, a on to má samozřejmě i nějaký příběh, jo, že tak celý mi to přijde, že do toho sakrálního prostoru je to třeba
co se týká toho moderního abstraktního umění, jako skvělé. Teď jako druhá věc, jako kterou tam chybí pořád ústřední exponát v expozici, protože zrovna s Kolíbalem jsme se nějak dohádali, že nám ho nepůjčí. A tam nahoře v patře, a tak jsme zjistili, že je volný Kristus od Davida Černého. Já nevím, jestli to znáte, tu sochu. Je to vlastně taková jako, nevím, asi 2 metry veliké. A je to taková, jak se prodávají vlastně ty plastové ulomovací vlastně sošky, který, nebo nějaké jako hračky, které si ulomíte a pak to složíte dohromady. Tak on takhle má vlastně ve zvětšení asi 2metrovým toho Krista. Ale to si myslím, že nepřekousnou litomyšlovství radní, jo. Že i když jsou velmi jako velmi dobří a fajn, tak asi to už je moc velká problém. Je velký rozdíl jednání na menších farnostech nebo právě na takových velkých kostelích? Je to osobnější nebo je těch menších nebo? Já myslím, že to je podobný jako to politikum, že čím větší je to uskupení, tím je více zájmových skupin, které tam jsou. To znamená, že my jsme třeba začali s kostelem v Sazovicích u Zlína a na Lesné vlastně s územním řízením a stavebním povolením ve stejnou dobu. To můžu ukázat, tady toto. Už máme popisovat možná. A skončili jsme, Sazovicích kostel stojí a na Lesné čekáme teď jako během třeba 3 týdnů stavební povolení. A není to tím, že třeba, nevím, by se zdržoval projekt, jo? Je to opravdu jako složitostí, jako vyřizování i těch zájmových skupin, které tam jsou. Jo? Takže venkov je rozhodně jednodušší. No a někdy je i dokonce progresivnější. Když je daný tím, kde se ti lidi skládají ty peníze dohromady sami nebo... Ne, nemyslím si to. Jako to skládají všude sami nějak, jo, ale jako, že tak nějak mají k sobě blíž a dokážou se asi rychleji rozhodnout. Nejsou tak jako citliví na demokracii, jo. Na tom venkově častěji se najde někdo, kdo řekne tak takhle, jo. A není tam pak jako 10 jako zájmových sdružení a organizací, které řeknou, ale jako není to, nevím, co, to asi znáte nějaký ty situace, jako. Takže venkov je v tomhle jednodušší. Dokonce jako mě překvapilo, že je i fakt jako progresivnější, jo. To jsem byl jako, možná na nějakou oblasti u Zlína, no, ale že tam jako je hodně podnikatelů, hodně lidí, kteří jako dělají do prostě poměrně soudobých záležitostí. Takže já když jsem tam představoval studii toho projektu, tam byla zase nějaká vyzvaná soutěž, tak tam byly zastupitelkyně. Jo. Tam bylo třeba 5 zastupitelkyň. A já jsem vždycky to vnímal, že jsou vypadají jako spolužačky a kolem třeba 55. A vypadaly vždycky tak jako, že zrovna svlíklý kroj, jo, že vždycky byly nějaké trubičky, chlebíčky, jo. A no, oni se na to tak jako dívali a říkali, no to šele, on je architekt. My jsme si to představovali z pohledového betonu. Takže si mě úplně ozbrojili, jo. A zarazilo mě to, no. Čekal jsem jako daleko větší konzervu. A nakonec je to teda omítnutý ten kostel, protože pak přišel hlavní donátor kostela, spočítal si peníze a říkal omítka. Ale možná je to i dobře, jo, že to je prostě dobře. Na Lesné tam zase se objevila v územním řízení paní z 3. paneláku napravo, která řekla, že ten kostel je
blízko jejího bytu a že tudíž může být účastníkem řízení. Což jako zákon opravdu jako zmiňuje blízkost stavby, ale nespecifikuje, co to je. A dokázala teda, že opravdu na ten kostel ze svého okna vidí. No a tam dokonce stavební úřad ji přivzal do řízení včetně všech jejich sousedů i s hypotečními ústavy, u kterých měli zastavení byty. Takže to městské prostředí je fakt jako taky přetrhlý. No a jestli se můžu zeptat tak speciálně na té Lesné, co tam jako vadilo těm sousedům? Tak téhleté paní, ona asi je problémistka jako taková obecná. Vadilo, že tam bude hluk se zvonů, že tam bude světlo svítit, jako, že to nasvětlí jako asi ten byt, jo? Už tam kostel bude vrhat světlo do okolí. Že křesťanů na Lesné je kolem, nevím, co to spočetla, asi 7%, a že tudíž nemají vůbec právo si tam něco stavit. A čímž jako naštěstí jako trošku podkopala sami sobě půl pod nohama, že tenhle argument se nám nezdal ani demokratický, ale dobře to dopadlo, ale myslím si, že fakt jako tenhle typ jako řízení je čím dál častější. To, že se najde někdo, kdo vlastně zneužije jako své demokratické svobody. No a i kostel. Přejdu k popisu teda. Na Lesné i v Sazovicích jsou takové jako kruhy. Můžete si to představit. V Sazovicích spíše jako koncepčně jako rotunda, na Lesné spíše jako, když jsem slyšel, silo, nebo bude větší už. A na té Lesné, což je sídliště jako vlastně z 60. let, říká se, že nejlepší v republice. A vlastně od začátku věděli, kde chtějí kostel. Jo. Když jsem se na to ptal ještě kdysi dávno Zounka, tak sám ukázal prstem, jako, že tak tady, jo, tady jako, akorát jsme nemohli říkat, že to je kostel, to jsme mohli asi půl roku v roce 1968, a pak jako zase jsme tomu říkali, já nevím, občanská stavba, a tak jako, a pak v roce 89 zase ty tendence začaly, a až jako teď to vypadá, že se vydá stavební povolení. Tam jako ten kruh je symbolem vlastně něčeho dokonalého vždycky, jo. Už jako všechny civilizace to tak berou.